šmik, takhle. Také se na člověka. Nedovedeš to. Šmik. No ale ten tvůj ten slyšet, jak to bere pěkně. No, ale vidím, jak se blbě holíš. Šmik. Mně to stačí. To má být. Ale to seš furt to zavostil, ti to kolikrát říkám, ty jsi se neholil. Prejdeš na internet, jo? Jo, dám to na internet, na kamuše. Prosím tě, takhle Prejdeš na nesmí. internet. Ale, Pojď mi to, držobu. Takhle pěkně. Tak tohle to půjde na internet. Takhle, pomalu. Takhle. já se tebe zblázním. No, zblázím, no. Tak tohle to jde na internet, tak tohle to bude super. Taky jako pomalu. Postupně. A ty jezdíš, ty šmik, a pak máš nedovolený. Jasně, já jsem to tady Že na mě tu hol. Jeď, ať to nejde na prázdno. Ono určitě neholí. Kdo se nedovede holit, opravdu nedovede. Cože se neumí holit? Ne. A taky šahnu a to cítím, kde mám vlasy. Já nevím, kde mám udělat. Jo, já to si mluvím. A pomalu a na jednom a pak tu na pěkně. Servo, tady si stoupí. No. Ale to vůbec není slyšet na ten. Davidovi to dej. Davidovi, Davidovi to dej. Bermo. Ne, blbně tak. Taky se má člověk chodí. A šahnu si rukou a je to No, to takto. jasně. Teď jsem to tam. Jo, on šmik a hotovo. No. A je oholíno. No, A já mu vždycky říkám, ty jsi se neholil. A on holil. Já jsem No, on udělá. Jak to Tady mají víc ale jak už pomalu. Musíš to. Ale Pomalu. ten se holil. Má to holit tak, aby to bylo na člověka rychle, a ne Ne rychle. To je blbost.